No, tak jak to udělat, aby mě pořád nepadalo to revoluční nanosítko. Už má být na nose, na čenichu všeobecně. Ne, někdy ho potřebuju sundat, přece ho nebudu nosit na ruce. Takže zde karabinka a no tak. Zde karabinka, akorát, že ty naušnice pod tím nejsou do nejlepší. No. Tak někdy si musí ten hadr na hubu vzít i ten šaman. Že jo. Tak co říct, přátelé, že si měsíc z nás vystřelil, nevystřelil. Tento úplněk si z nás nevystřelil. Zachoval se přesně tak, jak to má v popisu práce. Je to přece úplněk bouřlivý. No, bouřka sice není, ale kdo ví, teď je ráno. A kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby bylo to spontánní bubnování včera, které se tak zadařilo, na sluníčku. Kdyby bylo dneska, no to by bylo přece strašné, to by zmokly bubny. No, ještěže naše bubnování s meditací bude hezky pod střechou dnes od 14:00. Tady vidíte, co vidí člověk z ubytování v Imce, věžička litomyšlského zámku a déšť. No, pěkný závěr festivalu. No, 10:00 a malý kousek a je po dešti. Takže se nám milá iščel, nebo mestli, nebo tamecona, taky ještě lépe, ano, úplněk, tvář měsíce tamecona, opravdu vyznamenala. Bohyně měsíce má v referátě i deště a přívaly a bouřky. No, už to vypadalo, že nikdo nebude chodit. Tak, jen
ještě máte šanci. A navíc, na festivalu nám neprší. No, zpoždění jak za socializmu. Vlaky mají hodinu i více. No, tak snad se dostanu do toho Olomouce tak, abych se taky dostala do Bruntálu. Teď už to vypadá slibně, ale jeden nikdy neví. Tak si aspoň vyčaruju pěkný počasí na cestu. No, pěkný počasí si musím vyčarovat. Jenže člověk pojede vlakem, který je, tak říkajíc, lezoucí do schodů. A já jsem mohla jet nízko podlažním a ten mě ujel. Co se dá dělat? Kde to jsme? Někde mezi Olomoucí a Zábřehem, no. Ze Zábřehu to teda jelo pěkně pozdě. Juj.
No. Tak v července je opravdu pěkně, to se mně líbí. Snad nám to vydrží. Pěkné počasí. Jeseníky je už pomalu vidět. No. Zdá se, že přece jenom budu ve 4 doma. O 5 hodin později. Rozkošné.